Hodné děti se vždycky dělí o všechno s druhými a dělí se spravedlivě. Já se také ráda dělím o svůj díl. Vím, že dělit se je hezké, ale teď tady nemluvíme o mně. A tak vám radši povím pohádku. Byl jeden sedlák a ten žil ve vesnici. Jak sedlák přechytračil medvěda? Nedaleko vesnice se rozkládal les, který obývali všemožní tvorové, včetně medvěda. Jednou medvěd uviděl, jak sedlák vyjel s povozem na pole. A když tam dojel, vyskočil z povozu a začal odhazovat lopatou hlínu. Medvěd chtěl zjistit, co má sedlák za lubem, a tak k němu přišel blíž a zeptal se ho. Poslyš, sedláku, co to tady děláš? Inu, medvěde, musím zorat pole, zasít semínka, sklidit úrodu a sníst, co sklidím. Medvěd se zaradoval, že tu bude něco dobrého k snědku, a požádal sedláka o laskavost. Poslyš, sedláku, prosím, buď tak hodný a dej mi trochu té úrody, kterou sklidíš. Sedlák se poškrábal vzadu na hlavě a řekl. Jasně, až sklidím, trochu ti z ní dám. Řekni mi, kterou část rostliny bys tak chtěl. Horní část nebo spodní? Proč bych měl jíst nějaké hloupé kořínky? Jsou hrozně špinavé. A tak medvěd odpověděl. Vezmu si to, co je nad zemí. Prima, řekl sedlák. Dohodnu to. Dám ti, co vyroste nad zemí. Ale musíš si svoje jídlo zasloužit. Takže tady je pluh, jdi a zorej pole. To bylo poslední, co medvěd čekal, že bude požádán, aby oral jako kůň. Ale medvěd neměl na vybranou. Pracoval, funěl přitom námahou a sedlák ho z pluhu pěkně popoháněl. Dělej, můj koníčku, přidej do kroku! Když bylo pole zorané, zaseli semínka a pak prásk! Vyrostla jim obrovská spousta tuřínu. Medvěd tuřín vytahal ze země a dovezl ho všechen k sedlákovi domů. Tam ho naházel na hromadu. Ubohý medvěd byl tak unavený, že sotva stál na nohou. Pak přišel sedlák a začal pěkně rozdělovat úrodu. Všechen tuřín si nechal a řekl medvědovi. Tohle jsou moje kořeny. A medvědovi dal všechny zelené natě a prohlásil. Tady máš svoje natě. Přeji dobrou chuť. Medvěd to ochutnal a řekl. To chutná hrozně. Ty natě nejsou k jídlu, sedláku. Proč jsi mi je dal? Sedlák se podíval na medvěda a předstíral, že je překvapený. Chtěl jsi přece to, co vyroste nad zemí. Medvěd se zadíval na sedláka celý oněmělý. Jen tam tak stál s tlamou otevřenou a skoro bylo slyšet, jak mu kručí v žaludku. Chudák medvěd měl opravdu velký hlad. A tak došel sedláka a zeptal se. Mohl bys mi dát trochu tuřínu? Dobře, odpověděl sedlák. Dám ti trochu tuřínu, ale nejdřív musíš zasadit 10 keříků růží, rozstřídit 3 pytle fazolí, umýt všechno špinavé nádobí, uklidit celý dům, vyprat špinavé prádlo a... Co ještě? Už vím. Půjdu se prospat a ty budeš stát u mé postele s tímhle. Budeš mi odhánět mouchy a jestli mě ty mouchy probudí, vyhodím tě a nedostaneš žádný tuřín. Ubohý medvěd si vzdychl, uvázal si zástěru a pustil se do prací, které mu sedlák uložil. A sedlák na něj čas od času zakřičel. Co je to s tebou, ty nemotorný medvěde? Nemůžu spát, když tu tak hrozně dupeš. Nemůžeš být potichu? Konečně sedlák usnul. Nejspíš se mu zdálo o tom, jak spořádal všechen tuřín. A medvěd stál u jeho postele a mával tlapama, aby mu odhánil mouchy. Ale jedna moucha, která byla hrozně tlustá a zelená, usedla sedlákovi na nose a začala po něm lézt nahoru a dolů. Sedlák zavrtěl nosem a chystal se kýchnout a medvěd se pořádně polekal. Ach ne, teď se probudí! On se probudí! A tak se rozmáchl plácačkou na mouchy a ze všech sil se s ní ohnal po mouše. Medvěd se snažil trefit mouchu, ale trefil sedláka přímo do nosu. Sedlák vyskočil, držel si nos a křičel. Můj nos! A v tu chvíli medvěd úplně ztratil hlavu. Otočil se, vyběhl ven, spadl přes pytle s tuřínem, pak pytle popadl a utíkal s nimi do lesa.
a sedlákovi nezůstal ani jeden pytel, jen jeho nos. A teď vám povím proč. To proto, že lidé, kteří jsou lakomí a sobečtí, si nevidí dál než na špičku nosu. Takže se dělte! Já tak ráda chodím na návštěvu k medvědovi. Jednou vás tam vezmu sebou. Ale teď vám povím jednu strašidelnou pohádku o návštěvách. Kdysi dávno žila byla jedna holčička, která se jmenovala Červená Karkulka. Červená Karkulka. Občas nosila přes hlavu červenou kapuci, ale teď měla na hlavě červenou čepici. Měla ji v zimě a dokonce i v létě. Jednou ji maminka poprosila, aby šla navštívit svoji nemocnou babičku a zanesla jí trochu dobrot. A tak vzala holčička košík s pyrohy plněnými masem a vydala se na cestu. Šla lesem po pěšině a pyrohy s masem tak krásně voněly, že si dívka řekla: na chvíli si sednu a jeden malý pyrožek sním. V tu chvíli se kolem ní něco nebo někdo přikutálel a prásk, narazil přímo do stromu. Hádejte, kdo to byl? Byl to koblížek. Seděl a kýval hlavou. Vlastně se kýval celý, protože koblížek nemá nohy ani ruce. Karkulka ho posadila na pařez a koblížek řekl lidským hlasem: prosím, nejes mě, holčičko, zaspívám ti písničku. Kdo by tě chtěl, prosím, tebe jíst? Kutálel se s lesem po špinavé zemi. Radši tě odnesu ke svojí babičce. Ta už bude vědět, k čemu se budeš hodit. Červená Karkulka koblížka pěkně oprášila a dala ho do košíku. Kousek odtud se za keři schovával velký zlý vlk a všechno slyšel. Rozhodl se, že je sní všechny. Karkulku, babičku a dokonce i špinavého koblížka. Babička ležela doma v posteli a nebylo jí dobře. Byla moc překvapená, když někdo zaťukal na dveře. Kdo je tam? Zeptala se. To jsem já, tvoje vnučka, Červená Karkulka. Přišla jsem tě navštívit, babičko, řekl velký zlý vlk. A moje ubohá vnučka je asi taky nemocná. Obyčejně mluví jemným hláskem, ale teď je její hlásek hrozně chraplavý, to si babička pomyslela a řekla: stačí zatáhnout za šňůru u dveří, holčičko, a dveře se otevřou. Vlk udělal, co mu řekla. Dveře se otevřely a to, co se pak stalo, bylo strašlivé. Velký zlý vlk snědl babičku na jedno polknutí, vyplivl jen její brýle a čepec. Vlk si potom olizl rty a začal se připravovat na Červenou Karkulku. Předstíral, že je její nemocná babička. Vlezl se do postele, přikryl se dekou, nasadil si čepec, dal si na nos její brýle a pak uslyšel klepání na dveře. Kdo je tam? Zeptal se velký zlý vlk. To jsem já, Červená Karkulka, přišla jsem tě navštívit. Stačí, když zatáhneš za šňůrku u dveří a dveře se otevřou, řekl velký zlý vlk jako babička. Holčička vešla dovnitř a položila košík s koblíčkem na podlahu. Když uviděla babičku, nemohla uvěřit svým očím. Stará žena vypadala opravdu hrozně nemocně. Tvář měla celou tmavou a pokrytou divnou srstí. Červená Karkulka si sedla na malou židličku a povídá: babičko, co se ti to stalo? Jak to, že máš tak velké ruce? To, abych tě mohla lépe obejmout, moje holčičko, usmál se doširoka velký zlý vlk. Babičko, jak to, že máš tak velké zuby? To, abych tě mohla lépe sníst, zařval velký zlý vlk a Červenou Karkulku zhltnul. Koblížek dostal strach a začal hrozně hlasitě křičet. Vyskočil z košíku, ale velký zlý vlk ho chytil jako míč a taky ho snědl. Velký zlý vlk ležel v posteli, nehýbal se a naříkal. Snědl moc lidí a ještě moučník. Není divu, že ho začalo tak hrozně bolet břicho. A to břicho se nafouklo jako balon a bylo čím dál větší, až bum, prasklo. Všichni vyskákali ven, Karkulka, babička a samozřejmě i koblížek. Babička a vnučka skákali po místnosti radostí a koblížek se dokutálel k oknu, vyskočil na něj a utekl. Kutálel se po pěšině v lese a potkal mazanou lišku. Koblížek jí začal zpívat písničku, ale liška mu řekla: jsem už hodně stará a trochu nahluchlá. Pojď sem blíž a sedni si mi na čenich, ať slyším, o čem zpíváš. Koblížek skočil mazané lišce přímo na čenich a zpíval. Ta otevřela tlamu a snědla ho. A tohle je ponaučení pro koblížka. Už jednou ses nechal sníst, je to tak.
proč jsi tedy skákal na čenich nějaké lichce, kterou vůbec neznáš? A takhle zní po naučení pro Karkulku. Nesmí říkat cizím lidem, které potkáš v lese, kam máš namířeno. Ale co je nejdůležitější, příbuzné navštěvujte často, protože když pak uvidíte vlka, hned poznáte, že to není vaše babička. Ale, kde pak se schovávají všechny ty pohádky? Rozluštíme tu záhadu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty, zkus to!